Vítejte u webináře projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. U dnešního webináře projektu SIPO vítám lektorky a nejprve Hanu Splavcovou. Dobrý den, dobrý podvečer. Dobrý den. My jsme se u několika webinářů již setkali, ty webináře byly zaměřené právě na mateřské školy, ostatně vy máte velmi bohatou pedagogickou praxi a aktuálně působíte jako garantka předškolního vzdělávání na Národním pedagogickém institutu České republiky. Ráda vítám také Zoru Syslovou, která působí na Masarykově univerzitě, konkrétně na pedagogické fakultě a katedře primárního vzdělávání, katedře primární pedagogiky, promiňte, abych byla přesná. Dneska si představíme úplně novou metodickou příručku zaměřenou právě na pedagogickou diagnostiku na mateřských školách a také na prvostupňovém vzdělávání. Mohli byste prosím přiblížit zákulisí jejího vzniku, jak vznikala taková příručka? Tak začnu asi od toho úplně počátku. Ta příručka začala vznikat tak, že v podstatě pedagogická diagnostika je jednou z priorit Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a je popsána v implementační kartě podpora předškolního vzdělávání ve strategii 2030+ jako jedna z klíčových aktivit. A tady jsme spojili tedy síly, protože Národní pedagogický institut České republiky je vlastně jedním z hlavních partnerů a realizátorů těch implementačních karet pro Ministerstvo školství, tak jsme se rozhodli, že napneme síly nejenom Národní pedagogický institut, ale že zapojíme právě projekt SIPO a tato příručka tedy vznikla jako jeden z produktů, nebo jeden z výstupů Národního kabinetu pro předškolní a prvostupňové vzdělávání právě projektu SIPO. A právě na té tvorbě pracovala také Zora Syslová, která k tomu metodické a didaktické činnosti v minulosti také působila na mateřských školách jako pedagožka. Mohla byste prosím říci, čím je ta příručka unikátní a proč by vlastně měla být tak potřebná pro pedagogy? Já myslím, že učitelé a učitelky mateřských škol ocení zejména její rozsah. Protože ta příručka má asi jenom 30 stran a snaží se vlastně, nebo naší snahou bylo opravdu stručně a výstižně přiblížit cíle, obsahy, typy diagnostikování, ale s tím také spojené další činnosti, jako je třeba vedení diagnostického portfolia, či komunikaci s rodiči, nebo formativní hodnocení. Jakousi unikátnost spatřuji v tom, že vlastně přináší nové typy diagnostikování, respektive oni nejsou nové, ale příliš se s těmito typy v odborných publikacích pro mateřské školy, pro učitele mateřských škol nepracovalo. A to je statická a dynamická diagnostika. Nicméně nic jiného už bych neprozradila, protože právě jedním z bodů naší prezentace je přiblížení, seznámení s tím obsahem té příručky. A jinak dobrý večer všem. Ano, dobrý večer. A než poprosím o nasdílení prezentace, zeptám se ještě Hany Splavcové, jestli nechtěla něco dodat. Ano, chtěla jsem ještě dodat, že na té publikaci kromě nás dvou spolupracovala ještě paní magistra Jiřina Bednářová, kterou mnohé a mnozí z dnešních posluchačů a posluchaček znají, co by autorku jednoho z, myslím, z nejpoužívanějších nástrojů pedagogické diagnostiky a stejně jako Zorka se problematice pedagogické diagnostiky dlouhodobě zajímá. Já vám děkuji za představení a za projekt SIPO i Národní pedagogický institut. Děkuji za to, že jste si udělali čas, ale hlavně, že jste tak potřebné a zajímavé příručce pracovali. Prosím o nasdílení prezentace a přeji také, ať ta příručka metodika je pedagogy hojně využívána. Pěkný podvečer. Takže ještě jednou hezký večer i za mě. A já tady na úvod mám takový výrok z mateřské školy, který v podstatě směřuje k tomu, proč má význam se pedagogické diagnostice věnovat a proč stále a stále připomínat a opakovat její význam. Protože bychom všichni asi chtěli, aby se co nejméně z mateřských škol ozýval
některý z těchto výroků, proč vlastně mám dělat tu diagnostiku, proč se tím mám zabývat, že je to zbytečná administrativa a bereme to čas na práci s dětmi. A protože všichni, doufám, už víme, nebo alespoň tušíme, že naším cílem jsou děti, které respektujeme, jejich přirozenost, jedinečnost, což konec konců má dokumentovat i ta fotografie, kterou jsem použila pro tento úvodní slide. Používám ji opakovaně, protože ona opravdu se dá popsat několika způsoby a jedním z těch způsobů je, že vlastně přestože dětem dáváme příležitosti, dáváme jim obdobné možnosti, tak vlastně nikdy je neuspořádáme do té bedínky tak, aby nikdo nevyčníval tu z jednoho, tu z druhého koutu a je to tak v pořádku. Takže přeju nám všem v mateřských školách, abychom opravdu měli takto jedinečné děti a věděli, proč potřebujeme pedagogickou diagnostiku. Jsme si ten dnešní seminář nebo webinář rozdělili na 4 takové bloky, kdy v tom úvodním si řekneme něco právě o významu pedagogické diagnostiky, pak vás Zorka provede nástroji pedagogické diagnostiky, seznámíme se také s obsahem té nově vzniklé příručky a pak vám v závěru řekneme něco o tom, co by mělo přijít v následujícím období, co nás bude čekat. Já bych začala tím, co je teda tím významem pedagogické diagnostiky. Pedagogická diagnostika získala na významu s proměnou role mateřské školy. Dříve v době totality bylo potřeba vychovávat děti v duchu kolektivismu, tedy tak, aby bylo jejich chování a prožíváno podřízeno celku ve socialistické společnosti. Výchova byla směřovaná k tomu, aby děti byly poslušné a vyrostly z nich zodpovědní občani, závislí na vlastně právě té společnosti a bez svobodné vůle. A k tomu směřovala výchova, nutno říci, především ve škole. A učitel zastával roli vůdce, autority, kterou byla potřeba nejenom respektovat, ale také za každé okolnosti poslouchat. A pokud se dítě jakýmkoliv způsobem vymykalo, vybočovalo, tak bylo usměrňováno velmi rychle zpět do toho davu. My už naštěstí dnes tento princip nevyznáváme a proměnou do demokratické společnosti se nám otevřely nové možnosti demokratického přístupu k dětem a ten se stal také základem nejen předškolního vzdělávání. Proměnilo to zcela roli učitele, který se stává průvodcem a doprovází děti na cestou poznání sebe sama, svého okolí a širšího světa, a to ve všech jeho podobách a souvislostech. To, co mám v těch slidech, tak vám nebudu číst, protože to věřím, že během toho, co povídám, tak máte příležitost si to přečíst. Mezi principy rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání a specifika předškolního vzdělávání patří zase to, co je tady napsáno v tomto slajdu. A v maximální míře se tady zohledňují potřeby dítěte, a to jak fyzické, tak psychické, sociální, emocionální. A také respektujeme přirozený vývoj a zrání dítěte. Tím klademe důraz a vlastně se tady setkáváme s pojmem individualizace vzdělávání. A k tomu, abychom mohli dobře individualizovat, tak potřebujeme dítě hodně dobře znát, potřebujeme o něm hodně toho vědět. A k tomu, abychom dítě poznali a věděli o něm, tak nám právě pomáhá pedagogická diagnostika. Když se podívám do rámcového vzdělávacího programu, tak je tam význam pedagogické diagnostiky dán požadavky ve dvou oblastech. A tou první je individualizace jako součást individualizace vzdělávání. A tou druhou je diagnostika jako součást evaluace. Takže tady vidíte, jak jsou popsány požadavky z hlediska individualizace. To znamená, že opravdu musí vycházet z pedagogické diagnostiky, z pozorování a uvědomování si potřeb a zájmů dítěte.
Když potom půjdu na ten, na tu druhou část, pardon, už jsem klikla víc, tak to je část, ve které jsou požadavky rámcového vzdělávacího programu právě pro evaluaci. To znamená, že tam je opravdu důležitou oblastí posuzování výsledků vzdělání, které je průběžně a systematicky prováděno za využití pedagogické diagnostiky. A pedagogická diagnostika je tak tedy součástí pedagogické evaluace. To je text, který máme v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání. Ještě bych možná vypíchla tu poslední větu, kterou považujeme za velmi důležitou, že v předškolním vzdělávání jsou pro učitele důležitým ukazatelem klíčové kompetence rozpracované do podoby očekávaných výstupů. Tedy to, že vedeme dítě k naplňování klíčových kompetencí právě v takové míře, jakého je dítě schopno, tak to je pro nás hodně důležité. A teď už bych předala slovo Zorce, která má pro nás připraveno další část, která je věnovaná vlastně využívání nástrojů pedagogické diagnostiky. Takže jak to tedy s těmi nástroji a jak je to s nimi v té publikaci, třeba by Zoruška mohla říct? Tak kolegyně Hanka se snažila vysvětlit, proč je diagnostikování v mateřské škole důležité a odpovědět tak vlastně na tu otázku, proč vůbec diagnostikovat. My jsme si říkali, že než představíme vlastní obsah příručky, tak se dotkneme právě diagnostických nástrojů, protože i ty jsou často otázkou na seminářích s touto problematikou. Jaké nástroje byste nám, nebo jaký nástroj byste nám doporučila, který je nejlepší? My v metodické příručce se právě těmi nástroji nezabýváme. Proto jsme se rozhodli věnovat jim trochu prostoru právě na tomto webináři. Těch nástrojů existuje v současné době poměrně velké množství. A upřímně řečeno, vlastně žádný z nich nepokrývá komplexně všechny oblasti, o kterých tady teď Hanka mluvila a o kterých mluví i rámcový vzdělávací program. To znamená sledovat potřeby a zájmy dítěte, jeho rodinné zázemí, vývojové možnosti, jaké jsou způsoby učení, které preferuje jeho dispozice. Ale toto všechno jsou vlastně důležité otázky a hlavně odpovědi na tyto otázky právě pro přípravu vzdělávací nabídky, individualizované, bohaté, diferencované vzdělávací nabídky. Sledovat pouze výsledky vzdělávání, to znamená to, co se už dítě doposud naučilo, jak rozvinuté kompetence má, prostě nestačí. Každá mateřská škola by si tedy měla vybrat nástroj, který bude vyhovovat, případně se nechat některými nástroji inspirovat a vytvořit si svůj vlastní. Znám několik mateřských škol, které právě zjistily, že každý ten nástroj mapuje v tom rozvoji dítěte a osobnosti dítěte trochu něco jiného. Takže několik mateřských škol vybralo dva nástroje, kompilovalo ty nástroje a vytvořili si vlastní nástroj, který by prostě odpovídal jejich potřebám, ale také případně jejich filozofii. Právě to, jakou filozofii mateřská škola přijala ve svém školním vzdělávacím programu, jaké záměry zvolila pro svůj další růst a zkvalitňování, jsou jako důležitým a dobrým východiskem pro vytvoření jakéhosi systému diagnostikování v mateřské škole. Mateřské školy, které pracují v těch inovativních programech, jako je Začít spolu nebo Zdravá mateřská škola, mají vlastně v souvislosti se svojí filozofií svoje vlastní diagnostické nástroje. Začít spolupracuje s oregonskou metodou, Zdravá mateřská škola pracuje například se SUKY, tedy s kratkou Združené ukazatele. V tomto ohledu se pojďme podívat ještě, Haničko, poprosím, kdyby si tam nechala ještě ten předchozí slide, já bych jenom upozornila právě na nástroje, které bychom vám trošičku přiblížili.
Je to skutečně jenom výběr, těch nástrojů existuje daleko větší množství, ale právě proto, že třeba diagnostika Výzkumného ústavu pedagogického, která vznikla už v roce 2007, tedy pedagogické hodnocení v pojetí rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání, nebo diagnostika dítěte předškolního věku od autorek Bednářové a Šmardové jsou skutečně často používanými nástroji, proto jsme se rozhodli, že zařadíme i do tady této ochutnávky nástrojů. Ale specifickým nástrojem třeba pro sledování správného vývoje řeči, protože zrovna řeč patří vlastně k těm nejdůležitějším nebo nejčastějším odkladům školní docházky, tak si myslím, že je dobré věnovat pozornost například i tomuto nástroji. Máme tady ale také nástroj ROK, který ale vznikl také pro mateřské školy podporující zdraví. Zcela novými nástroji je iSOFI nebo Predict, ale určitě také poměrně často užívaným nástrojem v mateřských školách je například Předcházíme poruchám učení. Můžeme? Jak jsme říkali, tak právě to pedagogické hodnocení v pojetí rámcového vzdělávacího programu je často užívaným nástrojem, ale také se poměrně často setkávám s tím, že vlastně učitelky ani neví, že je to vlastně záznamový arch, který používají právě z tohoto diagnostického nástroje. Tento metodický komplexní materiál má dokonce 14 záznamových archů různých formulářů, které se zabývají jak sledováním očekávaných výstupů ve všech 5 oblastech, tak podrobnějším sledováním jednotlivých vzdělávacích oblastí. Je zde ale také formulář zaměřený právě na sledování osobnosti dítěte. Je vlastně na mateřské škole, aby se rozhodla, pro které dítě, který formulář zvolí. Bohužel jsem se setkala i s tím, že v jedné z mateřských škol, kterou jsem navštívila, tak vlastně pracovali se všemi 14 formuláři u všech dětí ve třídě. To je potom skutečně administrativní zátěž, protože velmi často se záznamové archy používají nebo vyplňují velmi formálně. To znamená, že učitelka prostě u jejich vyplňování přemýšlí, jestli má odpovědět ano, zvládá, ne, nezvládá, nebo s dopomocí. Takže se z toho stává potom opravdu velmi formální využívání nástroje, které je opravdu administrativní zátěží a vlastně neslouží k tomu, aby z něho učitelka vyčetla to, co potřebuje při té přípravě vzdělávací nabídky. V tomto ohledu si myslím, že pokud jakýkoliv nástroj vezmeme do ruky, je vždycky důležité si přečíst, jak vznikl, s jakým záměrem, co vlastně sleduje a jakým způsobem se s nástrojem má pracovat, než se rozhodneme pro to, jestli ho přijmeme pro náš systém diagnostikování v mateřské škole, jestli nám bude vyhovovat nebo ne. Jak už jsem říkala, tak dalším poměrně často používaným nástrojem je právě diagnostika dítěte předškolního věku autorek Bednářové a Šmardové. A právě proto, že Jiřinka Bednářová byla naší spolu účastnici při tvorbě metodické příručky, tak právě ona vytvořila tady tento velmi asi srozumitelný, pochopitelný graf, protože s doktorkou Šmardovou se vlastně diagnostikováním dětí předškolního věku zabývají už poměrně dlouhou dobu a proto také propracovávají ty způsoby získávání informací o dětech, aby nešlo opravdu jenom o formální zaškrtávání do záznamového archu, tak vlastně vytvořili klokanův kufr, klokanovy kapsy, což jsou všechno vlastně pomůcky, materiály, které lze využít nejenom pro diagnostikování, ale právě také pro tu následnou intervenci. Takže kromě pracovních listů, které taky v rámci pracovních sešitů vytvořily obrovské množství,
tak mají i další pomůcky, které jsou výborné právě i z hlediska té intervence. Dalším materiálem nebo diagnostickým nástrojem je, jak už jsem říkala, poměrně nový nástroj ISOFI. Tento nástroj má elektronickou podobu, jak můžete vidět i napravo, kde mám ukázku z výsledku diagnostiky školní zralosti jedné z mých studentek. Já velmi vlastně obdivuji, oceňuji a myslím si, že i pro konzultaci s rodiči je výborné, když máme nějakou vizualizaci těch výsledků, aby i rodiče dobře viděli, které oblasti má dítě dobře rozvinuté, to jsou ty zelené, ve kterých oblastech je potřeba dítě podpořit, kde jsou nějaké drobné deficity, což jsou ty oranžové, no a ve které oblasti má dítě opravdu velké obtíže a ve které bychom měli toto dítě podpořit a nejlépe samozřejmě společnými silami. Tento nástroj má jednak pedagogický test, jak můžete vidět v tom obrázku nalevo, který také pracuje s materiály, nejenom s pracovními listy. Je dokonce doplněn vlastně i rodičovským dotazníkem, aby ten obraz toho dítěte byl skutečně co nejpřesnější. A má dokonce i takzvanou screeningovou aplikaci, což jsou úkoly, které dítě plní na tabletu a tam se vlastně vyhodnocují také další oblasti. Dalším diagnostickým nástrojem, který jsem zmiňovala, je předcházíme poruchám učení. Tento diagnostický nástroj, jeho výhodou je opravdu jako velká rychlost, protože během půl hodiny máme opět zjištěné takové ty základní oblasti školní zralosti, jakým je zrakové, sluchové vnímání, prostorová orientace, vizuomotorika, ale také motorika mluvidel. Opět má vizualizaci v podobě stromu, která má vlastně rodičům připodobnit mozek, aby zase lépe porozuměli tomu, v jakých oblastech je dítě zralé a které oblasti vlastně vykazují nějaké deficity. Tento nástroj ale nemapuje vlastně úplně všechny oblasti, například zcela tady chybí matematická, například matematická pregramotnost. Dalším diagnostickým nástrojem je nástroj Predict. Jak jsem říkala, je to také poměrně nový nástroj. Naopak tento nástroj se nezabývá kognitivním rozvojem dítěte, což je typické zejména pro ty diagnostické nástroje ISOFI nebo diagnostický nástroj paní doktorky Bednářové a Šmardové, ale naopak Predict mapuje těch 44 kompetencí, které vlastně formuluje rámcový vzdělávací program a které se staly v předškolním vzděláváním těmi očekávanými výstupy na konci docházky dítěte do mateřské školy. Tento nástroj vlastně rozpracoval těch 44 kompetencí do 10 oblastí, a k tomu nástroji vznikla také metodika pro učitele, ale i příručka pro rodiče, aby vlastně rodiče už při nástupu do mateřské školy věděli, že je budou čekat konzultace s rodiči, aby věděli, co učitelka sleduje a o čem v rámci těch konzultací s nimi bude hovořit. No a na závěr té informace nebo této části věnované diagnostickým nástrojům bych jenom chtěla říct, že vlastně to nejdůležitější, co jako podklad pro vyplňování těch záznamových archů má učitelka nebo měla by mít k dispozici, je právě diagnostické portfolio dítěte. Hodně často se setkávám s tím, že vlastně učitelé, učitelky vnímají diagnostický nástroj, ten záznamový arch a portfolio dítěte jako dvě naprosto odlišné, spolu nesouvisející věci, ale tyto dvě věci spolu právě velmi úzce souvisí. V portfoliu bychom měli mít vlastně všechny argumenty, materiály, doklady o tom, co zaznamenáváme do toho záznamového archu. Záznamový arch tedy není
pouze formální odškrtávání nějakých dovedností dětí, ale naopak na vlastně základě dobré informovanosti a dokladu v tom portfoliu bych měla potom sumarizovat, zpravidla se to dělá jednou za půl roku, dvakrát do roka, bych měla sumarizovat to, co se to dítě naučilo, kam se vlastně posunulo, jak se přibližuje k těm výstupům, tedy k těm kompetencím. To je pouze taková jakoby ochutnávka těch diagnostických nástrojů a vztah těch diagnostických nástrojů k portfoliu, protože vnímáme s Hankou, že to je to, co činí v mateřských školách poměrně vlastně velký problém, protože učitelé, učitelky vnímají, že vlastně celá ta diagnostika je pouze o papírování, o administrativní zátěži, o tom pořád někam něco zakládat, pořád něco vyplňovat, ale zakládání těch dokumentů a materiálů do portfolia by skutečně nemělo být administrativní prací zakládání papíru, ale promyšlené vkládání informací o dítěti, aby nám to portfolio vlastně poskytlo ten obraz toho dítěte. A to sumarizování je právě na základě této mozaiky, kterou si v tom portfoliu o tom dítěti naskládáme. Tak. Tím asi je slovo zpátky na mě, že? Protože další částí toho dnešního webináře, tak jak jsme vám na začátku slíbili, tak je seznámení s obsahem té příručky. Tady vlastně na tom slajdu vidíte cíl, který je vlastně i opsán přímo v textu té příručky. A co k ní říct, tak jak bylo řečeno už na začátku, tak ta příručka není svým rozsahem nikterak obsáhlá. Ale přesto věříme, že se nám do ní podařilo vložit mnoho těch nejzákladnějších informací, které potřebuje učitel k provádění pedagogické diagnostiky znát. K tomu, aby to uvedl do souvislostí vzájemných stavů, jednotlivé činnosti, které on provádí ve vztahu k pedagogické diagnostice tak, aby mohl podporovat a rozvíjet potenciality každého dítěte. Tedy tak, jak o tom mluvila před chvílí Zorka, že individualizace, práce s portfoliem, konec konců komunikace s rodiči a sdílení s rodiči informací o dítěti, to všechno nám dává podklady k tomu, abychom získávali o dítěti informace a abychom mohli pedagogickou diagnostiku dobře vést. Všechno dohromady to tvoří neoddělitelný celek poznatků, činností, dovedností učitele, zkrátka jeho profesní připravenosti pro to správné používání pedagogické diagnostiky, protože, jak už vlastně vyplynulo z toho, co jsme tady doteď řekli, tak diagnostikování není jenom jednorázový akt zjištění nějaké skutečnosti, ale průběžná činnost, která vyžaduje od učitele nasazení ve prospěch dítěte. A učitel získává informace nejenom o pokrocích dítěte, ale také o jeho potřebách a zájmech. A nestačí nám, nebo nestačí pro správné uchopení pedagogické diagnostiky jenom ty informace získat, ale učitel si je musí dál utřídit, musí si je vyhodnotit, porovnat a využít potom pro tu svoji vlastní pedagogickou činnost s dětmi, tedy pro plánování vzdělávacích cílů a vzdělávací nabídky. No a v neposlední řadě pak je zúžitkuje při hodnocení výsledků vzdělávání. Když jsem přemýšlela o tom, kterou z částí příručky, protože nebudeme tady dnes popisovat všechny kapitoly, konec konců si myslím, že si určitě rádi přečtete, rádi, tak tady jenom stručně vlastně seznámení s obsahem, tedy s jednotlivými kapitolami, takže vidíte, že jdeme od zákonných požadavků na pedagogickou diagnostiku a právě propojujeme individualizaci, cíle pedagogické diagnostiky,
portfolio, komunikace s rodinou a formativní hodnocení. No a stěžejními kapitolami této příručky jsou tedy typy diagnostik. Je, vidíte, teď vidím, že tam máme překlep, to se stane, typy diagnostiky a jim odpovídající metody a sledované oblasti pedagogické diagnostiky, ve kterých vlastně se nám nakonec podařilo snad zřetelně a pochopitelně zařadit nejenom oblasti tak jak je známe právě z různých nástrojů pedagogické diagnostiky, tedy kognitivní schopnosti, sociální a různé jiné, ale propojení na rozvoj klíčových kompetencí podle rámcového vzdělávacího programu pro předškolní vzdělávání. To se nám podařilo až teď v posledních dnech a týdnech a za to jsem moc a moc ráda. Když jsem přemýšlela o tom, co dnes pro tento webinář, protože ten čas je samozřejmě omezený, tak co si pro vás připravit, tak jsme se rozhodli, že to bude to, co přináší ta příručka opravdu nového. Nového ve smyslu toho, že nemáme zažité ty pojmy a také v tom, že se nám mnohdy vlastně právě v mateřských školách stává to, že se z pedagogické diagnostiky stává ta administrativa. Tak abychom věděli, jaké typy diagnostiky můžeme využívat, tak nám to krásně popsala právě Jiřina Bednářová, která nám tam popsala typy diagnostiky jako diagnostiku zaměřenou na hodnocení výkonu a projevu dítěte, takzvanou statickou, a zaměřenou na proces, tedy dynamickou. A odkazujeme tam na to, že právě pokud je učitel profesionál a ví, o čem je pedagogická diagnostika, tak tyto dva typy pedagogické diagnostiky kombinuje a vytváří tak celkový plastický obraz o dítěti, jeho vývoji a pokrocích. Takže jsou to tyto dva. Tady zase máte pár větami, jak Jiřina Bednářová popsala právě tu statickou diagnostiku. A já k tomu můžu říct, že pro tento typ diagnostiky je charakteristické porovnávání výkonu konkrétního člověka oproti vrstevníkům. Posuzuje, zda ty výkony toho dítěte, jedince, jsou v těch sledovaných oblastech, kterými jsou nějaké znalosti, dovednosti, postoje, případně vývoj, tak jestli jsou podobné jako u většiny vrstevníků, a nebo zda se ten sledovaný nějakým způsobem vymyká a ten jeho výkon je pod či nad tím rámcem očekávání. A ta statická diagnostika tedy potom se dále může dělit na standardizovanou, kdy porovnáváme to dítě s nějakou normou nebo toho jedince, a nestandardizovanou, kdy porovnáváme právě s tím očekáváním, případně s očekávanými výstupy. Takže to je diagnostika statická. A pak tedy tím druhým typem je diagnostika dynamická, a středem zájmu dynamické diagnostiky je právě proces učení. A jde o sledování a zjištění a navození změny, způsob, jakým je možné a vhodné podněcovat rozvoj dítěte, jakého posunu můžeme v oblasti schopností, dovedností a vědomostí navodit a to, jakým způsobem a za jakých podmínek. No, takže tady, když se na to podíváte, tak prioritou je opravdu zjištění, co se za předpokladu vytvoření cílených podmínek dokáže to dítě naučit, jaký je jeho potenciál a kam se může posunout. Takže v centru té pozornosti opravdu není ten stav, ale je to opravdu posouzení celého procesu a změna, ke kterým můžeme dítě dovést. Promiňte, já jsem přeskočila, to jsem nechtěla. Cílem teda té dynamické diagnostiky je sledovat, jak člověk dospěl k daným dovednostem a vědomostem, co a jakým způsobem se potřeboval naučit, co
třeba věděl a uměl už předtím, než vyřešil nějaký úkol. Jak se dá rozvinula nějaká schopnost, dovednost nebo vědomost. A také podporujeme a navozujeme aplikaci těch získaných zkušeností na další situace. To znamená, když to zjednodušeně řeknu, tak je pro dynamickou diagnostiku charakteristické sledování a podpora učení se, a to, jak, za jakých podmínek se dítě nového naučí, jak dojde k rozvoji učebních strategií a myšlení. A to je tedy její podstatou. A dynamická diagnostika se tedy liší od té statické cílem, formami a i obsahem a způsobem interakce. Takže tolik taková ochutnávka přímo z té příručky, která věřím, že vám pomůže a prospěje. A teď už bych zase předala slovo Zorce, která má pro vás připraven na závěr takový sumář toho, co nás bude čekat, v dalším období, tedy co bude dál. Děkuju. Jak říkala Hanka, byla to skutečně jenom taková jako ochutnávečka, protože doufáme, že se k vám metodická příručka dostane, že vám pomůže k tomu porozumění té podstaty pedagogické diagnostiky. No a takový už jako větší návod, jak ji realizovat, jak ji provádět, tak bychom vlastně chtěli nabídnout v té metodické příručce dvě, protože jak říkala Hanka, tak v implementační kartě vlastně toho materiálu strategie 2030 nebo plus 2030 je vlastně podpořit právě rozvoj těch diagnostických dovedností, protože na to, že se to příliš v mateřských školách nedaří, upozorňuje už dlouhodobě Česká školní inspekce, a ono to vlastně velmi úzce souvisí právě s tou individualizací vzdělávání, protože z toho vlastně vyplývá, že pokud nejsme schopni dobře porozumět dítěti, tak potom i ta vzdělávací nabídka není úplně odpovídající těm zájmům a potřebám jednotlivých dětí. Proto také v rámci této implementační karty je vlastně jedním z cílů vytvořit metodickou příručku, která už se bude podrobně zabývat právě tím diagnostickým procesem, všemi těmi jeho jednotlivými etapami, jak tou přípravnou, to znamená, jak vůbec vlastně plánovat ty cíle, jak si to časově rozvrhnout, jaký harmonogram nebo jaký systém diagnostikování vlastně v té mateřské škole přijmout. Pak tam určitě bude velmi důležitá ta realizační etapa, to znamená, jak ty informace o těch dětech, o jeho zájmech, o jeho osobnosti, způsobu učení, jak je získávat, jakým způsobem vlastně ty údaje zpracovávat, protože to je asi jedna z nejnáročnějších etap. Je to hodně velká analytická práce mozku každého učitele, každé učitelky. No a pak už samozřejmě to vyhodnotit, co jsem se teda vlastně o tom dítěti dozvěděla, jaké to dítě je, a naplánovat tu vzdělávací nabídku, jsou už ty poslední kroky, které už směřují samozřejmě do té klasické pedagogické činnosti, ale tady je také důležité vlastně všechny ty svoje nálezy, zjištění, to, co mi z toho vlastně vzešlo a jak budu s tím dítětem dál pracovat, je důležité také komunikovat vlastně s rodiči. Proto bude naší snahou nejenom popsat ty jednotlivé kroky, ale také tam vlastně přidat příklady dobré praxe z mateřských škol, abychom na konkrétních příkladech ukazovali, jak lze vlastně ty jednotlivé etapy naplnit. Samozřejmě tam budou také příklady chyb, omylů, zkreslení, která mohou vlastně při tom diagnostikování vznikat. No a naší snahou, Hani, jestli můžu poprosit, tak je samozřejmě také pracovat zejména v té druhé realizační etapě s těmi metodami,
diagnostickými, kterými získáváme ty informace. Já jsem si opět dovolila využít některých výstupů našich studentek. Můžeme vlevo nahoře vidět sociogram, kdy jedna studentka vlastně zjišťovala postavení dítěte ve skupině a vidíte, že to postavení dítěte není pro to dítě příliš vstřícné, protože vidíte, že k němu ani jednou nepřišlo vlastně v těch otázkách, které dětem kladla, tak nikdo vlastně nechtěl s tímto dítětem si hrát, dělit se o hračky nebo s ním sdílet nějaké místo. Proto je tam červeně vlastně znázorněné to dítě sledované. Záznamy z pozorování, ale také pracovní listy, rozbor kresby, to všechno jsou metody, které bychom měli pro získávání co největšího počtu informací o dítěti využívat. Takže určitě v metodické příručce využijeme i tyto příklady inspirativní praxe a popíšeme, jak ty metody vlastně využít, jak je analyzovat, k čemu nám potom ta zjištění z hlediska plánování vzdělávací nabídky budou pomáhat. V tomto ohledu bychom vlastně vás chtěli poprosit a využít toho obrovského množství vás všech, kteří se tady dnes sešli, k tomu, abychom vás vyzvali, abyste nám zasílali. A já možná poprosím, Haničko, jestli by si tam mohla vrátit zpátky ten první slide, kdyby kolegyně, případně kolegové, jestli tady někteří jsou úplně první nebo druhý slide, kde máme ty mailové adresy. Jestli bychom vás mohli požádat, abyste, pokud máte ty příklady inspirativní praxe a chtěli byste se na této metodické příručce podílet, tak budeme samozřejmě velmi šťastní, protože přece jenom všechny tři i s kolegyní Bednářovou už se přesouváme spíše do té teoretické roviny. Takže bychom byli rádi, kdyby se na této příručce podíleli samozřejmě i praktici. Takže v tomto ohledu vás vyzýváme. Pište nám, sdílejte s námi vaše zkušenosti, vaše dobré zkušenosti s diagnostikováním v mateřské škole. Případně, pokud tyto zkušenosti nemáte, ještě cítíte nejistotu v tom ohledu diagnostikování, tak určitě budeme také rádi za to, když nám napíšete, co byste třeba v té příručce prostě rozhodně chtěli mít, co očekáváte, že se dovíte, co prostě potřebujete, co by vám pomohlo právě v problematice diagnostikování dětí předškolního věku. No a tímto jsme se přiblížili vlastně ke konci naší prezentace. Nicméně prezentace nebylo všechno, co jsme chtěli v této hodině nabídnout. Určitě jsme teď otevřené a připravené také pro diskuzi, ale vidím, že Hanka tady pro vás ještě něco má. No, jednak určitě děkuju za tu připomínku toho a samozřejmě se k tomu připojuji za jakékoliv podněty, ať už to, že byste se chtěli zapojit a máte pro nás ten příklad dobré praxe, nebo právě to, co opravdu cítíte jako svou největší potřebu. Jinak naše kontakty samozřejmě budete mít, protože dostanete tu prezentaci, zkrátka dostanete ji v elektronické podobě. No ale kdo mě už zná a byl třeba na nějakém jiném webináři nebo semináři se mnou, tak ne, že by to bylo úplně vždycky, ale dost často se snažím zakončit nějakým moudrem, které samozřejmě není moje, ale tady se nám podařilo najít, volili jsme mezi dvě, nebo našla jsem dvě a pak jsme tedy společně se Zorkou vybrali z nich toto, protože myslím si, že profesor Helus vyjádřil objevování dítěte naprosto skvěle, takže to je takový vzkaz od nás nebo ode mě prostřednictvím slov profesora Heluse. A já to tam, když dovolíte, tak to tam ještě klidně nechám, protože teď v tuhle chvíli bych řekla, že je vlastně ta chvíle na diskuzi. A jestli tedy máte nějaké dotazy, tak je určitě pište do chatu. Já věřím, že už tam leco v chatu máme.
Já jsem se dívala do chatu, když si teďka představovala vlastně citaci pana profesora Heluse. A tuším, že dvakrát nebo třikrát se tam objevilo Katka, Ivana, psali, jakým způsobem vlastně získat tu metodickou příručku. Jo, předpokládám, že možná by na to odpověděla paní kolegyně, ale budeme ji určitě šířit prostřednictvím Národního kabinetu SIPO, tudíž měla by být v rozesíl, měla by být potom v elektronické podobě v rozesílce Národního kabinetu. Budu věřit, že se nám podaří dát ji i formou newsletteru pro zprávy, které odcházejí z Národního pedagogického institutu České republiky, a samozřejmě bude určitě ke stažení i právě na stránkách projektu SIPO. Mm-hmm. A já sama za sebe se ptám, Haničko, kdy asi? Kdy asi? Dnes jsme dělali poslední korektury a úpravy textu a dostane se metodika zítra do rukou odborného panelu, nevím, jestli to říkám úplně správně, ten název té platformy, ale zkrátka je to skupina asi 10 odborníků, kteří budou ještě jednou tu metodiku posuzovat. Můžou nám ji poslat ještě k případným dalším připomínkám, ale já věřím, že snad už to nebude, že buď připomínky nebudou, nebo budou jenom drobného charakteru, a v koncem ledna nebo začátkem února by snad mohla být zveřejněna. Tady je otázka, jestli se bude přes SIPO objednávat nebo bude ke stažení. Bude určitě volně ke stažení. Já si myslím, že ona možná bude vyset na víc webových stránkách, možná na Národním pedagogickém institutu, na projektu SIPO, možná i na těch krajských kabinetech. Na kabinetech také, ano, určitě. Tady vidím otázku, jak je prosím finančně náročné iSofy. Je finančně náročné? Mám pocit, my jsme to kupovali i na fakultu, že stojí 14 000. Ale myslím si, že je to dobře investovaných 14 000 právě díky tomu, že vám to takhle dělá vlastně i ty grafy a velice vlastně výrazně jsou ty výsledky viditelné, vizualizované. Tady vidím, Saša píše, že je z iSofy velice spokojená. Děkujeme Saši za tu informaci. Opravdu si myslím, že je to dobrá investice. I když je to drahé, tak si myslím, že je to dobrá investice. On i klokanův kufr stojí kolem 20 000. Také je to poměrně drahý materiál, ale je využitelný jak pro to diagnostikování, tak pro tu následnou vlastně intervenci. Takže také si myslím, že dobře investované peníze. Já tady teď vidím otázku. Lze někde najít, co vše má obsahovat portfolio dětí? Takže určitě lze. A Zoruško, jestli můžu, tak asi. Já myslím, že nelze. Nelze. Protože prostě to portfolio vlastně by mělo obsahovat informace o tom dítěti, ale pokud to není dítě, které je dispozičně vybaveno prostorovou inteligencí, to znamená, které rádo sdílí přes kresbu, malbu, tak tam prostě výkresy mít nebudete u mladších dětí a ani pracovní listy, což bývá nejčastěji obsahem portfolií, ale jsou to nejméně vypovídající artefakty. Takže to, co vám vyhovuje, jestli rádi fotíte, budete tam mít víc fotografií, jestli rádi píšete, budete tam mít víc záznamů, třeba z pozorování. V některých mateřských školách už pracují s videonahrávkami, takže vlastně při konzultaci s rodiči už má učitelka při ruce notebook nebo tablet a vlastně sdílí i videonahrávky. Takže nikde není napsáno, co má obsahovat. Ale když se podíváte na záznamové archy, tam je napsáno, co to dítě, vlastně co u něho sledujete. A pro toto byste tam měli mít v tom portfoliu podklady. A myslím si, že to bude opravdu to budou různé artefakty. Jo, pracovní listy, kresba, záznam z pozorování, fotografie.
Já jsem k tomu chtěla říct, že určitě by to právě mělo být pestré a různorodé, že určitě se nespoléhat jenom na nějaký jeden zdroj, to znamená určitě to není jenom to dávat tam obrázky nebo jenom pracovní vesty, ale opravdu cokoliv. I mně se moc líbilo na tom obrázku předtím, já to tam klidně i vrátím, když tam mezi těmi artefakty je i takovýto lísteček, kde si učitelka udělala poznámku. Já jsem totiž obdobně pracovala taky, takže jsem také si dělala, když jsem si prostě něčeho všimla, tak jsem si to napsala, že toto dítě vlastně v tuto chvíli zvládlo, nebo tohoto pokroku třeba jsem si u dítěte všimla a tak. Takže nicméně publikace věnující se práci s portfoliem určitě jsou a právě tady tedy já nevím, jestli to uvidíte, ale tady zrovna mám pedagogickou diagnostiku v mateřské škole a je to práce s portfoliem dítěte. A zrovna tedy autorkami je Zora Syslová, Jana Kratochýlová a Táňa Fikarová. Takže to je taková publikace velmi užitečná, která k tomuto tématu vznikla. A pak ještě jedna, na které se podílela shodou okolností také Zora Syslová, vidíte, že ji mám docela tedy používanou, a to je individualizace v mateřské škole a ta taky vlastně úzce souvisí právě s pedagogickou diagnostikou a individualizace je vlastně naším cílem, takže zase autorky Věra Krejčová, Jana Kargerová a Zora Syslová. Ale tak to jsou takové jenom drobné tipy, které vám teď tady na místě můžu dát. Webinář, jestli se bude někdy opakovat, nevím, jestli se bude opakovat webinář, v každém případě bude webinář, myslím, 25. ledna obdobný, nebo na toto téma, kde budu seznamovat s příručkou, bude tentokrát pod záštitou projektu APIF A, který realizuje také Národní pedagogický institut České republiky a v rámci činnosti projektu SIPO a Národního kabinetu tak budou realizovány krajské workshopy, kde už tedy bude i větší časová dotace na to téma a budou se konat tuším 1. a 8. února, ale myslím si, že na stránkách z projektu to najdete lépe než já teď ve své hlavě. A určitě i v průběhu roku a budeme v Národním pedagogickém institutu vlastně připravovat další a další druhy podpory právě proto, bude to už v souvislosti s tou druhou částí té příručky, na kterou jsme vás teď vlastně tak vždycky nalákali, že na tom budeme pracovat, ale předpokládáme, že budeme opravdu sbírat příklady inspirativní praxe a ty pak zpracovávat nejenom do té publikace v papírové podobě, ale pokusíme se určitě i třeba vám zpřístupnit nějaká krátká videa, videoukázky nebo nějaké jiné způsoby, které nám moderní technologie umožňují. Takže vím, že jsme dělali virtuální hospitace už na jiná témata, takže vlastně nebo i krátká videa k jiným tématům, tak třeba vznikne něco i k tomuto. Kdy plánujete mít metodickou příručku číslo 2? Předpokládáme, že na ní budeme pracovat tento rok, to znamená, že příští rok touto dobou bychom vás s ní snad mohli opět seznámit. Tak tady nějaká kolegyně by byla ráda, kdyby většina učitelek a učitelů projevila zájem o vzdělávání v pedagogické diagnostice a jak bylo uvedeno, aby věděli, co je pedagogická diagnostika. Tak to sdílíme určitě její. Tady se někdo ptá na časovou náročnost, ale to je přesně o tom, že to není o tom vlastně pokrýt za každou cenu úplně všechno a jestliže máme nějaký pedagogický nástroj, takže musíme absolutně všechno s každým dítětem realizovat. Ale vlastně naším cílem by mělo být to, abychom dokázali ten nástroj opravdu používat jako podpůrný materiál, jako něco, co nás vede a směřuje, co nám třeba i umožňuje, jak už i říkala Zorka, třeba Klokanův kofr, není jenom na to diagnostikování, ale pak právě i na tu intervenci. To znamená, že můžeme
můžeme i vlastně prostřednictvím nějaké činnosti, kterou dítěti připravíme, tak to můžeme sledovat tak a ne že tedy cíleně teď si vezmu tady na půl hodiny Aničku a budu tady s ní vyplňovat diagnostiku. Mělo by to být tak, že v průběhu vlastně kdykoliv můžu se zaměřit na některou z oblastí. Jo, a tady ještě teda vidím jednu zásadní otázku. Prosím o informaci o archivaci portfolia. Můžeme předat rodičům při ukončení předškolní docházky? No, já bych řekla, že to je docela žádoucí, protože co vy byste s tím po ukončení docházky dítěte dělali, tak asi by za pár let byste byli docela, asi byste si museli dostavit místnosti. A hlavně těm rodičům a dětem to může být dál užitečné. Buď to můžou rodiče nabídnout učiteli v základní škole, což nemůžete udělat vy, protože právní předpisy to nedovolují. Také ne každý učitel o to stojí mít portfolio nebo informace o dítěti předem. I musím říct, že i my jsme v tomto velmi opatrní právě k tomu, aby nedošlo k nějakému nálepkování dětí a k tomu, aby si ten učitel neskresloval to dítě ještě předtím, než dítě nastoupí do školy. Mám i ze strany schopných elementaristů informace, nebo si říkali, že v podstatě oni postupují obdobným způsobem, tak jako proto i tato metodika sice je určená pro mateřské školy, ale víme, že s ní můžou pracovat i učitelé elementaristé. To znamená, oni dokážou ve své práci také si vyhodnotit možnosti dítěte. Takže určitě při ukončení docházky je vhodné to dítěti předat, dát. Vlastně stane se to, věřím, jedním z artefaktů, který si všichni rodiče schováváme po svých dětech a o svých dětech a budou se z toho třeba jednou radovat ještě jejich vnoučata. Takže Jedna z kolegyň píše o tom, že pracuje ze SUKY, to znamená, předpokládám, že je v programu podpory zdraví v mateřské škole, že je to skvělý nástroj, to je bezva. Jakákoliv prostě dobrá zkušenost a kdybyste se s ní chtěli podělit, budeme určitě rádi. Je tam otázka, jestli bude k dispozici videonahrávka. Nevím, jestli v tuto chvíli kolegové by mohli odpovědět, nejsem si tím jistá. Vím, že bude k dispozici prezentace, ale videonahrávka nevím. Videonahrávka bude taky, ale nedokážu říct, kdy. Pan kolega nebo paní kolegyně by možná odpověděli, ale nevím, jestli tady teď kolegyně ještě máme. Já si myslím, že asi ne. Jo, ale už to tady vidím, z technické podpory, záznam bude v dispozici v průběhu února, takže vidíte, že bude. Tak, děkujeme. Takže děkujeme i technické podpoře za promptní odpověď. A já si myslím, že tedy v tuto chvíli vám také poděkujeme za to, že jste věnovali nám a tomuto tématu svůj vzácný čas brzkého večera nebo podvečera. A budeme se na vás těšit zase někdy na viděnou, naslyšenou, ať už u webináře nebo nějaké jiné formy setkání. Třeba už i naživo. Naživo samozřejmě určitě úplně nejradši. Mějte se krásně.